Čus lidi, tady Domix, vítám vás u mého prvního videa. Jdeme se vrhnout, dneska si tady zahrajeme Granny 1. Jdeme se na to vrhnout, dáme si difficulty normál. Jo, quality medium. A pojďme na to. What? Den 1. Takže jo, vlastně ne, to je ruka. Takže okamžitě si jdeme zjistit, kde Granny je. Jestli je dole nebo nahoře. Granny. No bude nahoře, protože ona vždycky dlouho to trvá, když je nahoře, no samozřejmě. Si jdu dole. Já mám lagy jakési. Jedno. Počkej, musíme teď počkat, až ho odeženeme. Strčila si to do prdele, že tu, nevím co to je, vole, baseballka. Kód. Ok, to si dám. Tady bude taky sklad. Jak sem půjde, protože jsem zvolil tady tu vázu, nebo co to je. Toto nebylo vypočítané. Bude, jdu tam dát ten kusek tady té zbraně. Takže první kusek zbraně. Je tam weaponky. Ještě udělám jednu věc. Ještě na chvíli si ho tady zavřeme. Tak pustíme jí tam pár, však co, ať si zarelaxuje, ne, v pohodě. Jenom ji tam trošku zavřeme. Trošku se nebude moc dostat ven, ale však to nevadí. Granny. Už jde. Hehe, ta stará plešatá babka má kouty jak... Víš, má kouty? Ale má pořádné, jakože. Ahoj, sem nedostaneš. Činklad, ne. Rychle, potřebuji, já to jdu přeseknout. Ještě to jdu přeseknout a jdu pro ten weaponky. Jsem ještě nahoře. Jsem pro ten weaponky a ještě ten kód tam můžu použít. Mezitím tady bylo weaponky. Takže máme weaponky, super, máme nějaký zbraň už. Počkej, položím si ho sem, protože já tam jdu použít ten kód. Kód, tak. Už máme 2 věci na dveřách. Ještě to chce pedlo, master key a kladivo. Takže jdeme si vzít zbraň, zrovna jo, asi akorát to tak vyjde, že ho zrovna bude zabijeme. Uvidíme, jak to vyjde. Nás Granny nepřekvapí její rychlostí, kterou nemá úplně pomalu. Zase musíme uznat všetci, že nemá pomalé ty reakce, nebo jak to mám říct. Takže jdeme pro to. Hop. Už a náboj. Tady se nejde nějakou kusy zbraní. Já musím počkat, s kam půjde, nebo. Takže tady mu nemůže jít. Tak. Dobré. Hezky. Šrubovák beru. Ber to. Tak, šrubováček si bereme. Přesně tady a ještě ho využijeme i dole u toho pavouka, nebo co tam je. K tomu monstrum. Pojď padlocky nebo master key.
Pedloky, hoši, je tam pedloky. Je tam pedloky. Pedloky. Masterky a kladivo. Budu to tady ještě obejít. Kolečko se nám bude hodit, to si hodím. Si hodím sem. Viděl jsem to ještě. Co to? Bircít. Kurník to vrže. Že se tady nespavne zrovna. Počkej, kde jdu, já stejně... Apko. Ty vole, to se jak si objevilo rychle. Kouty mám, no to je jedno, já se o tom něčím bavit nebudu. Co tam máš? To jsem si mohl myslet, že tam má kouvy. Prdele. No. Jsem v prdeli. No nic, hoši, já jsem nečekal, že je zas tak blízko. Do prdele, zase zbytečný, vole, den minus. Fuha, ale jako lekl jsem se, neříkám, že ne. No, nicméně, já jdu pro ten remote control, jdeme to tam otevřít, tam je spray, ale může tam být nějaká věc, samozřejmě. Pak asi bych šel už dole. Takže. Dobré. Pro ten remote control. Já bych hned tady. Jdu to otevřít. Ještě tady nalákám. Tak. To nezavazá. To je jenom spray. No. Kde byla ta knížka? Ona byla hen. Můžu jít jako prchem, ale by tady nebylo. No nic. Už to prdele. Do pít. Jo, ne, slepá jak. Tak teď půjde proti mně. Šup. Tady na něj vyčkám. Tak. Jdu si vzít knížku. Co tady hej, ale běž do prdele, zavazal. Hej, děláš si... Uhni z dušku, jak pusy. Tak. Takže tady budu čekat na klíč, mezi tím půjdu asi dole. Pro to kolečko, prostě na otevření těch dalších těch. Podívám tady, jestli něco není. Kde jsem si to hodil? Tady. To sem. Tady jsem se ještě nedíval. Mohlo být něco. Playhouse. Já mám jeden ten a Playhouse. Kde jsem si nechal to kolečko? Kde je tady?
Můžu podívat, co je tady v těch. Tady ono si kladivo, no, takže mě zbývá už jenom master key najít kladivo. No, I don't want to play hide and seek, sorry. To nestíhám už. Potřebuju. Bych se mohl podívat do těch šuplíků, že? Jako jo, no. Ale já jdu dole teď. Ještě jedno. Čusík. Takže tu kůžu už máme, jenom to trefit. A... No, máme to, že? Stačí master key. Už nevím, jestli to bude master key. Tady úplně asi ne. Aha, tady je engine ten. Potřebuji. Nejde. Vím, že tady je tuhle. Tak ale jako tady v tom zahraničí to bude, no. Tam teď bude ten pavuk, tak. Tady nás zase nenechal vejít. To bude složité, hoši, teď. No, já potřebuji jít do těch, co jsem teď otevřel, a ještě do výtahu jít se podívat a tady už to bude všechno. Já vím, kde může být master key vlastně. Ještě když jsem šrubovat, tak tam jak se dostanete, jak můžete utéct, tak tam je ten konec. Tak vlastně tam ještě se dá odšrubovat, takže tam ještě může být master key, kdyby náhodou nebyl tady. Už to stojí, vedu tam. Sem, takže první náleziště je tu. Speciálky. Jako ten, jako dobré, to taky můžeme použít. Ale... Takže myslím si, že to bude jako master key. Jsme měli jedničku, že? Jo, takže jedno, ať nedám dvojku. Safe key tam může být, a teď já nevím, co mám brát. Zkusím ten safe key, protože to zrovna tam můžu jít, když půjdu v garážu. Dobré. Teď se asi zavřu asi graní teď. Asi jo. Takže si zavřu, půjdu do sejfu, beru šrubovák, jdu zpátky za tím pavukem a podívejme se, co tam je, a když tak bereme ten special key. Special key. Pro pavuka zase nahoře. Zavřem ho a podívejme se, co bude tam, když to. Tak. Funguje to? Když ta pára nefunguje. No to nefunguje. No to nezabije. Já jsem to asi vyčerpal už. No, to nepotřebuji. Já můžu jít tady. No to... No to mě vyhodila. What? No tak to není moc dobré, ale... Není moc dobré. Vidíme, jestli se mi to teda povedlo. Jsem to dal blízko k tomu. What? No nic, nevím, to stane. No nic. Kde se někde no hej, to tak. Prostě to master, tak už to dělá dobrý. Prostě musí to být master. Co to je master, protože to je. No, že se to buglo. Pojď master. Kárky. Ale v kárky tam může být třeba melon, že já v melonu může být. Jo. A je tu melon, jak jsem to říkal. Pojď. A jdu dole. Tam by tak ještě mohl být. No nevím, prosím taky. Kvůli tomu tady musím odšroubovat 4 šroubky. Je tam master key. Hoši, hej, je tu master key.
Já si myslím, že mi to dohráváme tuhle hru. Viděli jste to? Já někde mám tu push nahoře. Teď to prostě potřebuji trefit. Jo. Já mám kladivo. Hoši, já utěkám. Utěkáme dveřama. Utekli jsme z tohohle prokletého baráku a utekli jsme dveřama. Granny už čumí zejma koutama, je úplně v prdeli z toho, my jsme zdrhli. The end. Výborný gameplay, wow, já jsem se strašně lekl. Mějte se lidičky, dávejte lajky, odběry a v dalším videu pravděpodobně bude Granny 2, takže čus.